Dobrý den, vážení přátelé. Malej úraz, nedá se nic dělat, mě to nevadí. Zdravím české a slovenské občany na této úžasné demonstraci. Chci vám říct, nejsem politik, jsem již aktivista, ale jsem jeden z vás. Jsem občan České republiky, otec, milující dcery. Nebojte se, vy všichni, když to dokážu já, dokážete to taky. Co vám chci říct? Víme moc dobře, jaký islám je veliké nebezpečí. Co to všechno znamená? Mluvili o tom spousta řečníků. Co vám chci říct já? Máme vlastizrádnou vládu. Je tady nějaký pan Sobotka. Je to vlastizrádce. Pověsí! Byl jsem na ambasádě Francie. Byla tam pieta. Přišel tam i pan Sobotka, byl tam pan Dienstbier. Nechápu, co tyhle lidé tam dělali. Jsou to oni, co mají krev nevinných občanů Francie na svých rukách. My, že nejsme informovaní, my, že o tom nic nevíme, pane Dienstbiere, proberte se, český národ ví, co je islám za nebezpečí, my jsme informovaní. Čtu tady NATO, Merkel, Evropská unie. Všechno tady tohle, co jsem vyslovil, je jedna velká lež, jeden velký podvod na nás, české občany. Uvědomte si, my nejsme stát, který vlastně si může dělat, co chce. My musíme poklonkovat. Chcete mě říct, že budeme poklonkovat Evropské unii a paní Merkelové? Chcete mě říct, že budeme poslouchat nějaké NATO, které rozkazuje nám, kam, kdo, co půjde? Já děkuji Lucínce. Já jsem tady se mnou švázl. Jak jsem honem rychle pospíchal za vámi, no občas to jsou nějaký vůl. Přátelé, co vám říct? Říkám, jmenuji se Jiří Černohorský. Je mě 45 let a mám 26letou dcerku. Proto jsem toto začal. Mám strach o budoucnost, její budoucnost, o budoucnost jejich dětí. Mám strach o budoucnost tohoto národa a národa, který je hrdý národ a nedá se! Nějaký šrám mě nezastaví, v žádném případě. Nezastaví mě ani Sobotka, ani Dienstbier, ani Chovanec, ani Stropnický, ani Babiš. Nikdo z nich mě nezastaví. My jsme hrdý český a slovenský národ a my jim to dokážeme. Pane prezidente Zemane, děkuji vám za nás, všechny občany, že se nás zastáváte, že se nebojíte a že jim to dáváte těm vlastizrádcům pocítit. Chceme svobodu! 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 Svobodu!
se v tomto počtu sem dostali, protože jedině vy můžete informovat další a další lidi. ČT lže, ta to nebude za nás dělat. Ta nahlásí, že tady bylo 200 nějakých showmenů, který si šli tady jenom něco vyříkat. Čisté to!